Hradí český kriminál. Bajvidlák 19. března 2024. Tak nám Putin vyhrál v Rusku volby a může si říct podobně jako Karel Gott, že tentokrát to opravdu, ale opravdu nečekal. Jeho podpora je naprosto rekordní, protože Rusové přijali jeho náhled na přibližování NATO k ruským hranicím, sdílejí jeho pocit ohrožení vlasti a mají stejný názor na to, co by se s tím mělo dělat. Bojovat bez ohledu na ztráty i následky až do vítězství. Kecy o nedemokratickém hlasování si Západ může strčit za klobou. Rusové sami s tím nemají žádný problém a to je rozhodující. Putin zaútočil na Ukrajinu, ustál západní sankce, rozjel válečnou ekonomiku, poradil si s dočasným nedostatkem vojenského materiálu. Za jeden den se vypořádal s Prigožinovým povstáním, přeorientoval obchod do Asie. Rusko přeskočilo v HDP Německo a válka se pro něj vyvíjí příznivě. Rusové to ve volebních místnostech ocenili a i když leckdo v Rusku oplakává nějakého syna, Putinovi to za vinu nedávají. Všechny hysterické výkřiky o nedemokratických volbách jsou sice hezké, ale na funkci to nebude mít vliv. Před 2 roky jsem napsal, že Rusové v této válce dělají, co dělat chtějí. Sice tomu jejich stylu vůbec nerozumím, ale tomu nerozuměl svého času ani generál Manstein, který ve svých denicích konstatoval, že německá armáda má všechno lepší. Jenže ty mongoloidní hordy z východu mu každý den ukrojili kus území a se snažil, jak chtěl. Když teď tu Andora Šándora, ale vlastně i Petra Pavla, tak je to jako přes kopírák. Rusové by neměli vyhrávat, protože jsou to Rusové, ale stejně vyhrávají. Mimochodem, v německém zázemí se tenkrát dělo přesně to též, co teď se děje u nás a to mě docela děsí. Různí Goebbelsové totiž vystupují před masy a ptají se fanatických davů, jestli chtějí totální válku. A davy odpovídají stejně jako v roce 1943. Ano, chtějí totální válku. Nadšeně pro ní tleskají. Nasadit naše vojáky a pak i naše děti na frontě, přesunout henty Wunderwaffen, které zvrátí situaci a hlavně věřit neomylným evropským hodnotám, díky kterým nakonec zvítězíme. Už brzy budeme mít tanky Tiger a Panther. Už brzy budeme mít Virgil Tungswaffen, jen se nesmíme bát přitvrdit a psát svá jména na drony, které zabíjejí ruské vojáky. Nenapadne je, že by to jednou mohlo mít následky. Ruské archívy mají nechutně dlouhou paměť. Oni je tam nikdy nepálí ani neskartují. Stejně jako v roce 1943. Ty nadšené davy jaksi nevidí, že Rusko už je v totální válce 2 roky. Zatímco tady se pro válečnou ekonomiku neudělalo vůbec nic a stále je důležitější Green Deal než Ukrajina, v Rusku nepřítele nepodceňují. Zatímco my vymýšlíme občanky v mobilu, Rusové staví muniční továrny. Ruská armáda je silnější než na začátku války. Má víc mužů, techniky, munice i zkušenosti a ta ukrajinská má nedostatek všeho. Jako v roce 1943. Ne, to fakt není náhoda, že se právě teď mluví o nasazení evropských vojáků na Ukrajině. Nic jiného než lidské životy už Evropa nemá. Stejně tak není náhoda, že se v uplynulém roce novelizovaly branné zákony ve státech východní Evropy a jsou jako přes kopírák. Když IQ 107 začne o něčem mluvit, tak to nemá ze své hlavy, ale někdo to tam implantoval. Mluví o tom, protože dostal rozkazem o tom mluvit. Mluví o tom, protože odteď už podporu válce drží jen Goebbels noviny a Goebbels televize. Válka je prohraná, ale to neznamená, že by se v ní nedalo utratit ještě 500 000 ukrajinských životů a třeba i nějaký ten milionek životů polských, slovenských a českých. Co na tom, že Rusko posiluje? Sankce nefungují, chce to více sankcí. Plýtvání ukrajinskými životy nefunguje, chce to více životů. Hezký salámek po salámku, paragraf po paragrafu, novelka po novelce. Jednoho dne pak někde ve Vrběticích zase něco vybouchne. Do Polska zase přilétne zaručeně ruská raketa a pak už to pojede. Madame Černochová už se o to postará. Hnutí ANO všechny tyto paragrafičky také posvětilo. Američané se s Ukrajinou už de facto rozloučili posledním balíčkem.
opět nedostatečné vojenské pomoci a po volbách dost možná vystoupí z NATO. Budou z oblika, jen ještě chvíli budou kasírovat za stíhačky, které dostaneme, až prohrajeme spolu s Ukrajinou. Ale mezi tím bychom ještě mohli mít vojenské hřbitovy i tady u nás, když je po nich Rakušan celý říční. Od června budou moci do řad policie nastupovat i cizinci, takže obvodní komisaře mají už vlastně připravené. Hele, já asi půjdu sypat hnůj před Strakovku sám. Teda, když agrární komora nechce. Lepší český kriminál než ukrajinská fronta.